Ebi, k noze. K noze. Ano, to je pašulka. Tak je pašulka. Ebi, k noze. Ano, to je šikovná holka. Tak, Ebi, lehni. Paša, to je šikulka. Vstaň. Ano, stojí. Tak je šikovná holka. Ebi, sedni. To je pašák. Zůstaň. Ebi. Ebi, ke mně. Ano, to je ono. Zůstaň. Ke mně. Ano, to je ono. Ebi. Noze. Ano, to je ono. Tak je pašulka. Zůstaň. Paša, to je ono. Lehni. Zůstaň. Tak je. Ne. Lehni. Lehni. Zůstaň. To je ono. To je ono. Ano, zůstaň. Lehni. Tak je pašulka. Ano, ke mně. Ano, to je ono. Tak je šikulka. Ebi, ke mně. Ano, to je pašulka. Štěkej. Ano, výborně. Výborně, Ebinka. Ebinka, výborně. To je šikulka. To je pašáček. Ano, no přines mi to. Tak je pašulka. Drž to. Drž to. Drž. Drž. To je ono. Přines. To je pašulka. No pojď, no pojď. Pojď, Ebi, no pojď. To je ono. Hop. Hop. Tak a drž ho. Drž ho. Tak, pusť. Sedni.